A je to šťastné, totiž 7. vydání týdeníku magazínu Kuň a databáze i Kuň.cz. Zdravíme všechny naše posluchače, ať už ve stájích, domovech či na cestě. Přinášíme novinky 3. prosincového týdne. Těší nás stoupající sledovanost týdeníku a proto se chystáme pokračovat v nastoupené cestě. A i v 7. vydání přinášíme mnoho témat k zamyšlení. Nemusíte se vším samozřejmě souhlasit. Každý má právo utvořit si vlastní názor a ten ve slušné diskuzi prosazovat. Přesně takovou svobodu projevu hájil už Voltaire. Od mikrofonu vás o poslední adventní neděli vítá Zdena Mutyginová. Asi se nemusíme ptát, jestli trávíte i předvánoční chvilky u vašich koní a v sedle, že ne? Teplejší počasí vám určitě dovolilo vyjet i na nějakou tu výšťku a la Popelka, i když pohádkově to asi zatím moc nevypadá, spíš tak na baheň koupela. Přesto patří jízda na koni mezi noblesní záležitosti a na rozdíl od jiných sportů se dá provozovat až do velmi vysokého věku. A tím zdaleka nemyslíme jen britskou královnu Alžbětu, asi nejslavnější jezdkyni světa. Představte si, že své dva koně denně jezdí i 77-letý doktor Záliš. Znáte ho jako fotografa, autora knih, jako jsou Hovory o drezůře či Jezdectví pruzdělance, anebo textů o jezdeckém umění. Ve spojení se starokladrubskými koňmi si jistě vzpomenete na jeho knihy Bílý koně starokladrubští a Jeho milosti císařské Obora koňská. Doporučujeme ke zhlédnutí pořad Na plovárně, kde Norberta Záliše zpovídá Marek Eben. Najdete ho na internetu. Ovšem u bývalého ředitele Národního hřebčína starokladrubáky nenajdete. Jeho životní láskou jsou arabští koně. Se svou arabskou dvojicí, které je dohromady 43 let, si každý den ověřuje sílu pouta mezi člověkem a koněm. A my se tedy ptáme. Pane doktore, co vám vlastně dnes jezdectví dává? Možná, že bych měl začít takhle. Já bych měl na začátek vůbec poděkovat osudu, že mi prostě dovolí, abych jako stařec téměř 80-letý denně s určitým způsobem pracoval své zákoně, dokonce v těch dlouhých letních dnech to děláme opakovaně. Vnímám svoje jezdectví jako celoživotní vášeň, nikoli jako dočasné pomatení smyslu, jak je to často věcí mých vrstevníků. No teď, když konečně chápu onen eidos jezdectví, jak já tomu říkám, tedy onu sumu všech těch možností, když měl přestat se učit, jak se to má jezdit, ještě nikdo se jezdit nenaučil dřív, než mu řečeno s básníkem léta neobjevila skráně. Se stářím přichází moudrost, se říká. Bohužel stáří často přichází samo. Tu spolupráci jezdce a koně v jezdeckém umění považuji už léta za vůbec nejnáročnější spolupráci na mezidruhé úrovni. Pomáhá mi pochopit banální otázky života, kdo jsem, odkud přicházím a kam jdu. V čem si tedy myslíte, že věk ovlivní vztah člověka ke koni? V době toho převládajícího povrchního materiálního pokrokářství se snažím o jakousi rovnováhu mezi materiální a duchovní kulturou ve smyslu těch někdejších antických cností. A samozřejmě, jak člověk stárne, tak postupně opouští ten žádost něco měřitelného prostě s tím dokázat. Když zvládnete řemeslo, tak si všimnete, že schopnost být s koněm v jakýsi vzájemnosti je víc a přestanete být soutěživý. Chcete tedy říct, že se ještě stále učíte? Učení nikdy nekončí, ani když už vám je skoro 80. A ti, co z vlastního záměru a rozhodnutí přestali jezdit a to, co se do týmy naučili, když mám vyučují, ty už prostě nereflektují tu nutnost celoživotního vzdělávání dneska, často používaný termín. Snažím se prostě, aby to nebyl můj případ. Já jako nepovažuji pro sebe za přiměřený, a nevím, vlastně
koně, který je podle současných nároků dokonalý, protože hlavně sám takovej nejsem. A dneska mi jezdectví v tom smyslu poskytuje něco, se nebojím nazvat jako hlavně rozkoš. Jo. Prostě ten nejvýznamnější profit z toho, že jezdím na koni mám. Pane doktore, a prozradíte nám, jaké nároky máte na svoje koně? Chci, aby mý koně byli rádi poslušní. A když poslechnou, tak aby u toho nestratili tvář. To bude za naprosto důležitý faktor. Usnadňuje to udržení koncentrace, který v jezdectví, říkáme se, brání, že ho shromáždí. A když já dneska čtu díla starých mistrů toho jezdeckého umění, tak dneska ke mně mluví úplně jinou řečí, než jsem je četl kdykoliv předtím. A ještě jedno považuji za zásadní. Jezdectví jako takový se odehrává na koni. Neprovozuju nic z těch módních hrátek v uvozovkách práce ze země, jimiž je levně suplována neschopnost či řídící kompetence. Kam se podíváte? Výkonně se všechno dozvídají ze sedla. Prostě mám rád svý koně a záleží mi na tom, aby to věděli. A nyní opět trošku na vážnější téma. Pan doktor Záliš se zapojil také do diskuze kolem věty v rozhovoru s Lucí Krojsen, zveřejněném na ikun.cz. Konkrétně řekla o mistrovství republiky toto. Proč vypisovat Grand Prix, když tam nikdo nepředvedl opravdovou piafu a pasáž je taková ta pseudo? Následovaly velmi ostré reakce českých drezurních jezdců, v nichž nenechali na osobě Lucie Krojsen nic suchou. Polemika se tedy netočila kolem úrovně mistrovství, ale kolem úrovně jezdeckých výkonů Lucie. Jezdkyně žijící v Nizozemí se jezdcům následně omluvila, což samozřejmě diskuzi nezastavilo. Prostě suchou kůrku byste si od ní nevzali. A co tedy řekl doktor Norbert Záliš? Ať se mne netýká, hlásím se do polemiky s Lucií K. jako ochránce vdov a sirotků. Lucie nikoho nezavraždila, buďte k ní velkorysí. Polemiku nutno vést s názorem, ne s osobou, že Lucie Grand Prix nejezdí, není pro ně diskvalifikující. Vždyť každý drezurní sportovec jako nováček na úrovni Grand Prix nejspíše musí projít zkušeností, že mu rozhodčí, který Grand Prix nejezdil, nejezdí a nikdy jezdit nebude, udělí nelichotivé hodnocení, jež v číselné podobě znamená to samé, co říká Lucie. Ještě toho moc neumíš, tak sem neles. Pokud nejezdit Grand Prix jednoduše vylučuje ze hry, tak padni komu padni, týká se i rozhodčích. Potom se nabízí úvaha, jakou asi cenu může mít případná chvála od drezurního rozhodčího, když on to vůbec nejezdil. A na závěr si nemyslím, že na vině je jen ta nešťastná Lucie. Stojí za to občas se zaposlouchat, co si cvrlikají vrabci. Tolik doktor Záliš. Nakonec asi bychom se měli omluvit i my, že jsme tuto otázku a odpověď vůbec do rozhovoru zahrnuli. Lucie by si mohla ušetřit pár bezesných nocí a naši čtenáři by třeba nestratili iluze o noblese drezury. Stejně musí člověka napadnout další otázky. Proč se třeba mistrovství republiky jezdí s bičem, když na mezinárodních závodech je bič zakázaný? Nebo proč drezurní jezdci musí platit zápisné na mistrovství republiky ve výši 4500 korun? Tolik neplatí ani skokoví jezdci za koně. Proč nesmí drezurní jezdec startovat na mistrovství republiky v malé i velké rundě? Snad, že by vyhrál obě dvě kategorie? Nepotvrdil by tak jen svoji jezdeckou dominanci? A nebo proč se ve velké rundě jezdí i M2, když svou náročností do velké rundy zdaleka nespadá? Budeme se snažit získat na tyto otázky odpovědi třeba do příště. A jsme u novinek. Zdaleka největší novinkou tohoto týdne, tedy domácí, je ukončení spolupráce české reprezentantky Zuzany Zelinkové se stájí Jumping Team for Pleasure inženýrky Olgy Plaché.
Zuzana Zelinková tuto novinku oznámila na svém facebookovém profilu s tím, že děkuje za téměř desetiletou spolupráci inženýrce Olze Plaché. Samozřejmě napadá hlavně otázka, co bude dál s olympijským startem, který si Zuzana vyjezdila. Reakce okolí na rozvázání této spolupráce však byly veskrze velmi pozitivní. Lidé chápali postoj Zuzany Zelinkové, která si chce užít svoji jedinečnou roli matky, s tím, že přeci jenom Jonášek je malý jenom jednou, kdežto olympiáda každé 4 roky. Rok 2021 bude, co se týká skokových událostí, velmi nabitý, protože kromě olympiády musíme počítat i s mistrovstvím Evropy ve skákání, které se pojede v Riesenbecku, a nebo s Euroligou, což je nová týmová soutěž pořádaná Evropskou jezdeckou federací, plus světové poháry. Také v České republice se bude konat CSI, dvě CSI. Těch akcí bude opravdu hodně a dobré dvojice budou chybět. Jistě tak dostanou prostor i další jezdecké dvojice a také mladší kategorie jezdců. Tady si asi musíme vzpomenout na Sáru Vingrálkovou, o jejímž dopingovém případu zatím nemáme další informace a uvidíme, kam se ta celá situace posune. Druhou novinkou tohoto týdne je oznámení Asociace Český skokový pohár o změně pravidel v finále této sériové soutěže. Bude se tedy konat na závěr ještě jedna velká cena, která bude dvoukolová. Do ní bude postupovat 20 nejlepších dvojic, vítězové jednotlivých velkých cen plus další nejlepší jezdci v celoročním žebříčku. A když už jsme u těch skoků, tak zde máme pokračování poradny pana Jiřího Pecháčka o zimním tréninku skokových koní. Já jsem zastáncem, že koně používají krk a žbet. Pro mě to je důležitý, protože nejenom, že je to tak, jak to má být, ale ty koně si opravdu v tom skoku pomáhají tím žbetem a krkem, takže já opravdu teď v tomto období, krkně po novém roce, začínám s těma koněma opravdu dělat gymnastiku, tak aby museli, nebo nutit tě k tomu, aby museli používat záda. Já jsem hrozně rád, že ty koně v tom skoku ty záda, ty krk používají. Pro mě prostě, že je to priorita při těch skákání mladých koní nebo respektive těch kritérií, tak tam by to mělo být podle mě rozhodující, což bohužel se taky neděje. No. Takže já opravdu preferuju teď v tom období, aby ty koně dělali gymnastiku, aby používali ty záda a ten žbet. Ještě jako vůbec to nejlepší, protože tam ještě ty koně musí používat sílu, takže to je úplně ideální. Velký ohlas zaznamenala ale také další aktivita ohledně mladých koní, se kterou přišel doktor Vít Holý. Jednalo by se o tréninkové parkury na úrovni 80 až 120 cm pro 4 až 7leté koně. Více již pan doktor Holý. Před 2 týdny se mi dostal do ruky kalendář závodů pro mladé koně a zjistil jsem, že na Moravě máme jedno nebo dvě kritéria, kde se ty mladí koně mohou účastňovat. No a tak jsme přemýšleli a hledáme cestu, co potřebují ti mladí koně. Snažil jsem se odmyslet od toho, co chtějí a potřebují jezdci, a snažil jsem se vymyslet, jak to udělat pro koně. Chci podpořit uznání lidí, co pracují s mladými koňmi. V podstatě nás překvapilo, že se ozvalo tak strašně moc lidí. Vypadá to, že jde zhruba 10 až 15 záležitostí na celé české planetě. A ještě se krátce vrátíme k chovu, a to tedy hlavně českých teplokrevníků, protože jsme přinesli první takové zhodnocení letošních zkoušek výkonnosti 3letých krysen. Letos se jich zúčastnilo větší množství
než v roce 2019. Pořadatelé si myslí, že se setkaly novinky s pozitivní odezvou právě zrušení skokové řady pod sedlem. A místo toho se ve volnosti skáče 130 cm. I když někteří chovatelé stále vidí problém ve zkouškách právě tříletých klisen, zdá se jim to příliš brzo. A někteří dokonce myslí, že ten počet zúčastněných klisen vyplývá ze silného ročníku. Přesto většina chovatelů vidí v této změně směr k chovatelsky vyspělým zemím. Ze společnosti. Tento týden slavili jubilea Jaroslav Jindra starší a pan František Lomský. Velmi nás překvapilo, jak hodně lidí přálo panu Lomskému přes naše facebookové stránky, proto jsme mu také zatelefonovali, popřáli a zeptali se ho, jak se má, kde působí a co vlastně dělá. V současné době, a nejenom současné, ale už 17 let působím v Čáslavi. Máme zde jezdeckou školu, zabýváme se výcvikem jezdců a stále ještě výcvikem koní. A z této role mě občas vyplyne i povinnost si na nějaký koně sednout, takže ještě se zabývám okrajově jenom ještěním. Zájem mohu říct, že veliký a že mě to stále uspokojuje. Možná, že ještě víc než někdy dřív v minulosti. To je další důkaz, že jezdit na koni můžete do vysokého věku. Panu Lomskému gratulujeme k jeho 73. narozeninám. A nyní cvalový skok, ale opravdu jenom krátký, do dostihu za italským šampionem. Tedy vloni byl italským šampionem, je to Čech, a letos k němu má zase nakročeno. Ano, mluvíme o Josefu Bartošovi. Big Joe jsme zastihli ve Francii, kde se konají stále ještě dostihy, a když ne ve Francii, tak odsud výjíždějí do Itálie. Takže jak to vypadá letos s tou obhajobou šampiona? No, obhajuju italský šampiona, takže mám k němu natročeno. Teď jsme tu od vítězství před Ondrou Patek a zbývají hlavní tři dostihy s Previzou, kde bude Honza, mám ruku Honza. Máte tam nějakého oblíbeného koně, kterýho tam opravdu rád jezdíte? No tak oblíbený to mám Lestra. Jasně, tak vítěze Grand Premia. A řekl byste nám, máte nějaký jezdecký vzor, nebo čemu vděčíte za svoje jezdecké umění? Jenom dělám přes 20 let jezdění, takže to někde musí být aspoň vidět. A od začátku kariéry sledu jezdění zahraničí, takže jsem se vždycky snažil trošku jezdit tak jako oni. No. Jezdecký vzor jsem měl anglický jokové, Richarda Nobody, AP McCoy, nebo tady ve Francii. Ale prostě jako stejně jedu svý, protože už to opravdu dělám spoustu let a víc jako tak někoho uznávám, když vyhrává, než že bych jako chtěl jezdit jako on. To už se asi těšíte na Vánoce doma, že? Ne, my tady máme dosti 23. a 25. takže bohužel Vánoce letos doma nebudou. A ještě se podíváme k našim rakouským sousedům, ovšem na českého jezdce, kterým je Michal Košťál, druhý z mistrovství České republiky v drezůře. Ten si pronajal jezdecký areál, kde se věnuje drezurnímu ježdění a obchodu s koňmi. Michale, jaká vlastně pro vás byla uplynulá sezóna? V loňském roce se mi dařilo především na národních závodech, kdy se naše výkopny s Jackem standardně pohybovaly okolo 68%. Bohužel jsme si vybrali smůlu na letošních CDI, kdy jsme nenaplnili naše očekávání. V případě Achleitenu si myslím, že se podepsala nervozita a neskušenost se závody, kdy se střídá jeden olympionik za druhý. Sice si Jack vedl velmi dobře, ale já jsem mu bohužel nepomohl tak, jak by bylo třeba,
aby mohl předvést svoje kvality. Naopak jednoznačně nejpovedenější úloha v letošním roce byla volná sestava na letošní mistrovství České republiky, kdy se hodnocení zastavilo na 72,5%, což je náš osobní rekord. Michale, popsal byste nám, jak v zahraničí funguje známkování? Co se týká známkování, je to v zahraničí naprosto odlišné, nežli v České republice. Součástí online výsledků je taktéž protokol, který si člověk může prohlédnout online i hned po skončení svojí jízdy. V praxi to znamená, že dojetí vaší úlohy, než svého koně okrokujete, odvedete do stáje, sundáte cajky, ostříkáte a podobně, už se můžete podívat na online výsledek, kolik máte procent a průběžné hodnocení. Ale taktéž okamžitě otevřít protokol, dokud máte ještě vaši úlohu v hlavě a podívat se, dali váš pocit předvedení cviků a celé úlohy se shoduje s rozhodčími či nikoliv. Obzvláště v některých moment člověk prostě není a okamžitá zpětná vazba je to nejdůležitější pro váš další jezdecký rozvoj. Je nesmírně poučné sledovat předvedení jiné dvojice a i hned mít možnost vidět, jaké známky dávají rozhodčí. Zařazení protokolu a online známkování tak velkým přínosem pro rozvoj a zvyšování úrovně jezdy. Můžete nám říct, jak probíhá tento koronarok v Rakousku? Oproti tomu, jak to bylo na jaře, ještě bráno jim nadhledem. Tentokrát jsme nepřerušili trénink a moje trenérka za mnou každý týden dojíždí. Obdobně je to s klienty na trénování a taktéž prodej koní funguje naprosto stejně, jako by žádná koronakrize nebyla. Závody v Rakousku začínají 6.1. při Indoors Amadeu CDI 4 hvězdy, následně CDI World Cup a pak už běží jedny závody s dýmy. V tom je všeobecně mezi zahraničím a Českou republikou značný rozdíl. Závodí se každoročně od půlky ledna do prosince. Člověk si tak může naplánovat závody podle důležitosti a koně si na to připravit. V tom je v České republice rozdíl. Sezóna začíná až březen, duben a začátkem července je již mistrovství České republiky. Koně tak mají přibližně 3 měsíce na to, aby se dostali do tempa a už musí absolvovat vrcholnou soutěž. Toto je velká chyba, která se podepisuje na celkové úrovni mistrovství České republiky. Není však jediná. Je taktéž škoda, že sotva co dětem začnou prázdniny a mají čas se konečně naplno věnovat svým koním, trénovat a nemuset do toho řešit domácí úkoly, písemky, zkoušky či vysvědčení. Tak už musí jet na mistrovství České republiky. Přitom za 2 měsíce dá dělat skutečně mnoho. To už je dnes úplně všechno. A víte, co je strašné? Že Česká jezdecká federace zveřejnila počty členů, kde naprosto převažují ženy. A kolik těch žen jsme pustili ke slovu v našem týdeníku? Příště to napravíme a vy si zatím užijte krásné vánoční svátky. Vánoční svátky plné pohody, radosti, dobré nálady a vzájemné tolerance. Zdravíme ty, které jsme navštívili i na dálku, třeba v Norsku, na Slovensku, ve Švýcarsku, v Rakousku, v Holandsku, ve Francii, ve Španělsku, prostě Čechy u koní po celém světě. A jestli budete chtít udělat dobrý skutek na konec roku, přispějte do veřejné sbírky na zraněnou Lucku Melmerovou. Tímto ji zdravíme a přejeme i jí krásné Vánoce. Nezapomeňte sledovat náš web ikuň.cz, abyste byli v obraze.